Hezký podvečer. Kdo by se chtěl dozvědět něco nového o Česku a Evropě, je tu správně. Na ČT1 totiž začíná Kde domov můj? Hodně správných odpovědí. Dovolte, abych vám představil dnešní soutěžní trojici, která se skládá z Miroslava. Dobrý den. Dobrý den. Také z Martina. Dobrý den. Dobrý den. A také z Jakuba. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte, pánové. Miroslave, odkud jste? Já jsem přijel ze sídliště pražského Černý Most. Dobrá. Když byste mohl pozvat naše diváky na nějaké místo, které máte rád a které byste rád zviditelnil, kam by to bylo? Pozvu kousek od sídliště Černý Most, máme novou rozhlednu dřevěnou, Doubravku. Od té je krásně vidět na golfové hřiště Černý Most, moje oblíbené. A ještě bych doporučil návštěvu bohoslužby v románském kostele svatého Bartoloměje, kde možná návštěvníka překvapí svým otevřeným přístupem místní farář, otevřeným a lidským přístupem. Tak to je hezké, ten kostel je v Kých, to asi bychom měli říct. Ano. Miroslave, hodně štěstí přeju. Děkuji. Martine, odkud jste přijel vy? Tak já jsem přijel od Kolína, je to obec Radim. Ano, Tak to se nám tady bude hodit, název té obce. Radím rád. jste si z toho dělal někdo legraci? Tak pozvete tam. Já pozvu asi na zámek, shodou okolností bydlím naproti, tak dívám se do zámecké zahrady a Hezké. je to dost neobjevený a celkově tam oblast Kouřimska, kde je lokálka, železniční trať, díky který se to tam dá poznat. A je to docela nepoznaný, si myslím. To určitě a Kouřim rozhodně stojí za návštěvu. Martine, přeju hodně štěstí. Děkuju. Jakube, zbýváte už jenom vy prozradit, odkud jste dorazil k nám na Kavčí hory. Já jsem dorazil z Prahy 9 z Vinoře. Tak to jste neměl daleko. Pozvete tam nebo jinam? No, tak kdyby někdo jel kolem, tak se může stavit ve Vinoři, tam určitě taky co k vidění, no. Máme tam 2 zámky, barokní kostel a... Nedaleko je třeba Jenštejn, ne? Ten je blízko. A ten je krásný, no. Jasně, Jenštejn, ten je kousíček, no. No, vidíte to. Jakube, i vám přeju, ať se vám daří, pustíme se do toho, jdeme soutěžit prvních 8 otázek. Připravte si ruce na tlačítka, to budete potřebovat nejvíc, když se přihlásíte jako první a správně odpovíte, tak získáte 5 bodů. Pokud odpovíte špatně, tak body získají soupeři. Pánové, soutěžní hra České televize o české historii, jejíž první díl byl vysílán v roce 1993, měla název O poklad Anežky České, O poklad svaté Ludmily, O poklad svatého Václava nebo O poklad Karla IV. Martine. Je to Anežky České A. Ano, soutěžení probíhalo vždy na jiné historické lokalitě a bylo prokládáno dobově inscenovanými historickými scénami za účasti známých herců. Pořadem provázel Marek Eben za asistence Kláry Kovaříkové, kterou později vystřídala Klára Doležalová. No Martine, 5 bodů. Dobrý začátek. Co je hlavní rekvizitou i u nás provozované adrenalinové zábavy s názvem zorbing? Je to pružné lano, vodní lyže, plastová koule nebo delta křídlo? Je to plastová koule. Je to tak? Zorbing je druh rekreační adrenalinové zábavy využívající zorb, tedy nafouknutou plastovou kouli, ve které je pomocí mnoha lanek upevněna ještě jedna menší. Do menší koule se vejdou až 3 lidé, nazývaní zorbonauti. Principem zorbingu je neřízené kutálení koule ze svahu dolů. Nevím, co je na tom zábavného, i když možná jo, nevím. Martine, 5 bodů. Díky. Které slovo z němčiny je názvem pro strašidelný jev, při němž se v domech ozývá rámus či posunují předměty? Je to Kindergarten, Poltergeist, Doppelganger nebo Sauerkraut? Je to Poltergeist. Ne. Ano, je to Poltergeist. Představa, že si pozvete domů exorcistu, aby vám udělal nápravu se sauerkrautem, tak to by mě pobavilo. Nebo z Kindergarten. Německy to znamená hlučný duch. Vznik slova se klade do 16. století. Doppelganger je dvojník, Kindergarten školka a sauerkraut je kysané zelí. 5 bodů. Děkuji. Strašidelná otázka, jdeme dál. Která evropská země byla nejúspěšnější na zimní olympiádě 2018 v jihokorejském Pchjongčchangu?
Norsko, Velká Británie, Itálie nebo Švédsko? Jakub. Typu Norsko. Je to tak, ano. Norsko získalo na olympiádě v Jižní Koreji v roce 2018 celkem 14 zlatých a 14 stříbrných a 10 bronzových medailí. Norská běžkyně na lyžích Marit Bjergenová rozšířila svou medailovou sbírku o dalších 5 a stala se nejúspěšnější sportovkyní historie zimních olympijských her. Češi přivezli 7 medailí z Pyeongchangu. 5 bodů. Slyším dál? Javoří hory se rozkládají na hranicích České republiky a Německa, Polska, Rakouska nebo Slovenska. Miroslav to zkusí. Zkusím Bčko, Polsko. To je správná odpověď. Je to tak. Nejvyšším vrcholem pohoří je Baligora, ležící na polském území v nadmořské výšce 934 metrů. Javoří hory jsou tvořeny vulkanity prvohorního stáří, vznikaly v karbonu a permu. V Javořích horách se vyskytuje i několik puklin, ze kterých vystupují počátkem zimy oblaka páry. Nejznámější z nich se nachází na vrchu kopce Homole. 5 bodů. Díky. Otázka 6. Takzvaná řivnáčská kultura nese název podle hradiště u řeky Berounky, Vltavy, Otavy nebo Jihlavy. Nikdo nechce odpovídat? Tato kultura dostala svůj název podle skalnatého vrchu Řivnáče, který se tyčí nad Vltavou v těsné blízkosti dnešních Roztok a rovněž známého archeologického naleziště Levý Hradec. V pozdní době kamenné zde bývalo významné výšinné sídliště, zbudoval ho zde lid s kulturou, jejímž poznávacím znakem se staly hliněné nádoby s neobvyklým rohatým uchem ve tvaru půlměsíce. Tentokrát bez bodů. Jaké je české rodové jméno obyvatele našich lesů s latinským názvem Capreolus capreolus? Je to datel, zajíc, veverka nebo srnec? Miroslave. Zkusím srnce. Dobře jste zvolil. Ano, srnec obecný je sudokopytník z čeledi jelenovitých. Je kromě prasete divokého naší nejrozšířenější spárkatou zvěří. Srnci mají hnědou srst, ale občas se mezi nimi vyskytují i albíni. Mezi myslivci se traduje, že kdo zastřelí bílou srnu, do roka zemře. A myslím, že na to většina myslivců dbá. 5 bodů. Capreolus, capreolus. Tak, máme připsáno. Body za srnce jsou na stolku u Miroslava a nás čeká poslední 8. otázka. Podle kterého minerálu byl pojmenován prvek bor, o jehož izolování se zasloužili evropští chemikové? Je to boreál, bort, borax nebo boršť? Jakube? Borax. Borax je správně. Bor má značku B, sloučenina borax byla známá již ve středověku, používala se jako tavidlo. Objev chemického prvku pochází z 19. století, objevili jej nezávisle na sobě francouzští a angličtí vědci. Boreál je geologické období, bort je diamantový prášek nebo také strana lodi a boršť je polévka. Jakube, 5 bodů. A jdem se kouknout na vaše stolky, abychom to celé shrnuli a vyhodnotili. Tak tedy, Martine, moc gratuluju k vítězství a postupu do druhého kola. Ale to je jediný fakt, který můžeme oznámit, protože druhého postupujícího nemáme. Oba dva, Miroslav i Jakub, mají po 10 bodech a oba máte 2 správné odpovědi. To znamená, že Martin si odpočine a Miroslav a Jakub budou hrát dál s následující otázkou. Jak se jmenuje píseň Zdeňka Sviráka a Jaroslava Uhlíře, začínající slovy zpívám ptákům a zvlášť holubům? Je to Holubý dům, Ptačí dům, Holubník nebo Holubí píseň? Miroslave? Je to Holubý dům. Je to Holubý dům. Text napsal Zdeněk Svěrák, ovšem tehdy ještě pod pseudonymem Emil Synek, a hudbu složil Jaroslav Uhlíř. S nadsázkou se však dá říct, že jejím třetím autorem byl zpěvák Jiří Schellinger, v jehož charakteristickém podání se píseň proslavila.
Dokonce podle úvodních veršů vznikl i ve zlínském studiu, tehdy Gottwaldovském, i film Hledám dům holubí. Miroslave, gratuluju k postupu, jste druhým postupujícím. Děkuji. Jakube, všichni jsme viděli, jak to bylo těsné. Moc děkuju za účast, mějte se hezky. Z Vinohře to se máte co by dub. Mějte se hezky, přijďte příště a my jdeme na druhé kolo. Miroslav a Martin tedy svedou boj o postup do finále, ten boj o vítězství, ale ještě předtím musíme divákům prozradit, co děláte a co vás baví. Miroslave. Tak já v současné chvíli pracuji v neziskovce, Ano, to je hezké. Kde jsem fundraiser, což znamená, že v podstatě se snažím schánět peníze na naši činnost, která je pomoc seniorům, a já se tam snažím, protože mým hobbyem je sport, tak se tam snažím rozvíjet adekvátní sportovní aktivity, jako je petangue, čili petang, krásná zábava. Naši slovenští kamarádi říkají, to je golf pre chudých, takže hrajeme vlastně golf. Miroslave, hodně štěstí. Děkuju. Martine, čím jste vy? Já pracuji pro jednu leasingovou společnost, pomáhám lidem řešit pojistné události na vozidlech. Záliby, koníčky, volný čas? Tak jsem takový přelétavý, nemám nic stálého, ale jinak prostě všechno možný, kultura, politika, sport. To se bude hodit, to jako kdybyste teďka četl témata, které tam budou. Neříkám, že všechna, ale něco se tam, myslím, objeví. Martine, přeju i vám hodně štěstí a pojďme se tedy podívat na skutečná fakta, na skutečná témata dnešní tabulky. Pseudonymy český jazyk, herci Slovensko, rakouská města, Evropská unie, řeky, petice, české rody, Eliška Krásnohorská, muzikály a hory. Martine, jako vítěz prvního kola, můžete začít s výběrem. Dobře, tak já zkusím Evropskou unii za 10. Strukturální fondy se skládají z Evropského sociálního fondu a Evropského fondu pro regionální rozvoj. Přesně tak. Tyto fondy podporují hospodářsky slabší regiony. Fond pro regionální rozvoj se zaměřuje na takzvané tvrdé projekty, například stavby, dopravní infrastruktury či rekonstrukce kulturních památek. Sociální fond se naopak zaměřuje na takzvané měkké projekty, které mají podporovat například rozvoj vzdělávání nebo etnické menšiny. Dobře jste začal, Martine, připíšu vám 10 bodů. Díky. A poprvé si teď vybere Miroslav. Já zkusím dát Martinovi hned na úvod hory. Dobře, tak odpovídá stále Martin na přání Miroslava. Uveďte krátký jednoslovný název hory ve středních Čechách, která je nejvyšším vrcholem Dolnooharské tabule. Říp. Je to Říp, ano. Legendami opředená hora je vysoká 455 metrů a na jejím vrcholu najdeme románskou rotundu svatého Jiří a svatého Vojtěcha. Dolnooharská tabule je geomorfologický celek v západní části oblasti Středočeská tabule. 15 bodů patří vám, Martine. Tak díky. A zároveň budete vybírat. Vrátil bych tady soupeřově Elišku Krásnohorskou. Miroslave, teď se tedy dostanete k odpovědi, protože si to přeje Martin. Jak se jmenovalo pražské dívčí gymnázium, u jehož zrodu v roce 1890 stála spisovatelka Eliška Krásnohorská? Biskupské gymnázium? Jmenovalo se Minerva. Po jejím několikaletém úsilí vzniklo pod patronátem spolku Minerva první dívčí gymnázium ve střední Evropě. Na úplném počátku mělo 2 místnosti, ve kterých studovalo 53 žákyň. Jeho založení mělo velký vliv na rozvoj emancipace a feministických hnutí. 15 bodů Martinovi. A Miroslave, teď pro sebe. Dám řeky. Jdem na řeky. U hanáckého města Tovačov se nachází soutok 2 větších řek. Moravy a Die? Bečvy. Řeka Bečva je největším levostranným přítokem Moravy. Soutok se nachází mezi Tovačovem a obcí Troubky, které byly v roce 1997 závažně postiženy povodněmi. Martin? Zkusím český jazyk. Která souhláska ve slově řemeslník se v české gramatice řadí mezi takzvané slabikotvorné hlásky? L. Je to L. Ano, slabikotvorné hlásky jsou nositeli slabiky. Kromě samohlásek je to v češtině nejčastěji R a L.
Ve slově řemeslník je slabikou sl. Slovo má celkem 4 slabiky. Řemeslník. Tak, 5 bodů. Miroslavé. Muzikály. Jdem na ně. Jak se česky jmenuje muzikál složený 2 členy skupiny ABBA, jehož název označuje deskovou hru? Tušíte, Miroslavé? Snažím se to dát dohromady z těch jmen, ale nějak se nedaří. Jsou to šachy. No, dobrý. No, muzikál Chess neboli šachy napsali Benny Andersson a Björn Ulvaeus, tedy pánská polovina skupiny ABBA. Libreto napsal Tim Rice, autor libret k rockové opeře Jesus Christ Superstar nebo muzikálu Evita. Muzikál měl premiéru v roce 1986 v Londýně. Nejslavnější je asi skladba I Know Him So Well, v češtině Já o něm vím své v podání Petry Janu a Hany Zagorové v originále. Miroslave, bohužel za muzikál nic nebude. Martine. Teď si dám pseudonymy. Zpěvačka Luciana Krecarová je známá pod uměleckým jménem Anna K. Anna K. Do povědomí se uvedla už v 8 letech v divadle Semafor rolí Pacholete ve hře Jiřího Suchého Kytice a divadlo Semafor se stalo její základnou na téměř 20 let. Je držitelkou několika ocenění. Anděl za 5 bodů. Díky. A opět první stolek, snad už se nám to podaří prolomit tu smůlu. Co tam máme ještě za 15? České rody. Chcete české rody? Samozřejmě. Tak jo, jdeme na české rody. Vedlejší větví kterého českého rodu byli Děpoltici, vládnoucí svého času na Kouřimsku? Kinských. Přemyslovců. Děpolt, jejich zakladatel, byl druhorozený syn knížete Vladislava I. Dostávali ke správě jako úděl Kouřimsko a další části východních Čech Chrudimsko a Čáslavsko. Tak asi u Martina vládli Děpoltici, víte? Ale nevěděl jsem teda. Teď už to víte, vyberte si. Herci. Herci za 5 bodů. Který český herec stvárnil hlavní roli v pamětnickém filmu Anton Špelec Ostrostřelec? Zkusím Buriana, ale netuším. Ano, Vlasta Burian. Slavná role, sekundoval mu skvěle Jaroslav Marvan. Film je z roku 1932 v nestárnoucí komedii o tom, co způsobila urážka císařského majestátu a o snaze vyhnout se trestu, tak tam ještě hrají třeba takové hvězdy jako Jindřich Plachta nebo Růžena Šlemrová. 5 bodů? Super. Hele, já zatínám palce, ať vám to přinese štěstí. Dobře. Miroslave, co to bude? Rakouská města. Tak jo. Ve kterém rakouském městě od písmene L poblíž našich hranic je Murl Harbor, umělecká venkovní galerie graffiti? Linz. Ano, neboli Linec. Galerie se nachází uprostřed průmyslové zóny a čítá několik stovek graffiti nejrůznějších tvarů, velikostí a jejich počet stále roste. Ti, kteří mají rádi zážitky, jistě ocení profesionální prohlídky, které končí rychlokurzem graffiti. V něm se každý může naučit základy tohoto umění. 10 bodů. Hurá. Hurá. Martine, poslední volba, Slovensko nebo petice? Zkusím ty petice, když nevím, co s tím. Ve kterém roce zazněla ze stanic Hlas Ameriky a Svobodná Evropa petice několik vět? 69. Vy jste příliš mlád na to, abyste to pamatoval. Vy byste to tipnul, Miroslave. 77. Nepák, bylo to v roce 89. Výzva několik vět poprvé zazněla 29. června tohoto roku. Autory byli Václav Havel, Saša Vondra, Jiří Křižan a Stanislav IX. Požadovala mimo jiné propuštění politických vězňů, svobodu shromažďování, legalizaci nezávislých iniciativ či objektivně informující sdělovací prostředky. No a naposledy dosvítíme zelenou Miroslavovi, má tam Slovensko. Uveďte hovorové označení předsedy slovenského samosprávného kraje, stejné jako název domácího oděvu. To nevím. Je to župán. Župán. Ano, od roku 1996 se Slovensko člení na kraje jako jednotky státní správy a na samosprávné kraje, kterým se neoficiálně říká také župy.
představitel samosprávného kraje, je tedy županem. Máme hotovo. Martin je vítězem, moc gratuluju a za chvilku budeme hrát o peníze. Miroslave, vám moc děkuju, že jste přijel a děkuju, že ve volném čase pomáháte těm, kteří to potřebují. Mějte se krásně a na viděnou. Díky. No a my jdeme na to finále, posledních 5, možná 6 otázek. Pokusíme se teď nahrát co největší množství peněz jako výhru pro dnešního vítěze, kterým je Martin. Ještě jednou gratuluju. Děkuju. Podíváme se na mapu a začínat budeme na Vysočině za 1000 korun. Martine, najděte ve větě rod chráněné malé ryby s výskytem v Martinickém potoce. Hejno vran každé ráno kráká. Vranka. Je tam vranka. Vranka obecná, významný živočich našich nejčistších vodních toků. V Martinickém potoce žije na dlouhém úseku její početná populace a potok je evropsky významnou lokalitou. Najdeme u Martinic, u Onšova za 1000 korun. Díky. 2000 Jižní Morava. Mezi obcemi Ostrovánky a Bukovany na Hodonínsku vznikla roku 2018 alej českých sportovců nebo panovníků? Sportovců. Panovníků. Mezi vysázené stromy bude postupně umístěno 79 soch významných panovníků našich dějin, od těch mýtických až po historicky nesporné. Jejich autorem je Václav Polián z Olomouce, tím pádem vám nepřipíšeme peníze z Jihomoravského kraje. 3000. Kraj Ústecký. Který básník má od roku 2010 v Litoměřicích kopii sochy, jejíž originál stojí na pražském Petříně? Mácha. Je to Karel Hynek Mácha. Bronzová kopie básníkovy sochy byla odhalena v roce 2010 k 200. výročí jeho narození. 3000 z Litoměřic. Díky. Moravskoslezský kraj. Za 5000, Martine. Herec Štěpán Kozub se stal roku 2018 uměleckým šéfem kterého ostravského divadla? Divadlo Mír. Ano, přesně tak. Divadlo Mír sídlí v budově bývalého kina Mír v Ostravě Vítkovicích, která v minulosti dlouhou dobu chátrala. Kultura se do tohoto prostoru vrátila v roce 2016, kdy si Albert Čuba, bývalý herec ostravského divadla Komorní scéna Arena, splnil svůj životní sen a založil zde zcela nové divadlo. 5000 z Moravskoslezského kraje. No a co? Jak to znáte v jižních Čechách? Jo, mám tam část rodiny, takže... No tak uvidíme. Jedem do Strakonic za 10 000. Uveďte název obce na písmena S a H, ležící nedaleko Strakonic na řece Otavě. Tohle nevím teda. Střelské Hoštice. To by mě nenapadlo. První písemná zmínka o střelských Hošticích pochází z roku 1320. K obci patří místní části Kozlov, Sedlo a Střelsko-Hoštická Lhota. Dominantu obce tvoří kostel svatého Martina z roku 1822. Renesanční zámek ze 16. století byl v roce 1721 přestavěn barokně. Dochovalo se tu i několik zděných staveb lidové architektury. Martine, 9000, to je vaše výhra, může to být 18, kdybyste chtěl, kdybyste hrál dvakrát víc nebo nic. To rozhodnutí je na vás. Jsem nad plán, takže děkuju, ale jenom si poslechnu otázku. Dobrá, českou nebo evropskou? Chtěl bych asi evropskou. Evropskou otázku. Se podíváme, jak by to bylo dopadlo. Uveďte dvouslovný český název Buñuelova filmu z roku 1964 o příchodu krásné Komorné na jedno podivné panství. Nemám ponětí. Deník Komorné. Takže jste se dobře rozhodl. Jo. Všechno to má šťastný konec. I to vaše rozhodnutí. 9000, to je vaše dnešní výhra. Martine, moc gratuluju. Děkuju vám. Mějte se krásně a užijte ty peníze ve zdraví. Vám přeji klidný večer, milí televizní diváci. Děkujeme, že se díváte, tak se budu těšit opět příště u sledování soutěže Kde domov můj. Na viděnou.